Takže ahoj všichni, já jsem Chlebík a vítejte u mojeho prvního videa. To mi Dave řekl, že můžu tady natočit nějaké video, takže jsem se rozhodl, že pro vás moje fanoušky tady udělám Skyward, takže jdeme na to. To vypíná. Ne, to ne. To... No tak, já se ozvu, až to zjistím. Takže ahoj. Takže už jsme tady, tam se mnou hádali, ale oni jsou kidi, no a tak už jsem to zjistil, to je to F5 a teď jsem už na Skywars, na nějakým, to je Castle, jo, tak už začínáme za chvilku. Tak dáme to, nalaguj se! No. Dobrý, tak jdeme na to. Jo. 600 tokenů, co to je, ne? Tak jdeme. Richard vody. Dobrý. Co děláš, ty cigáne? Co, jak to mám otevřít? Dobrý. Ještě něco? Mi všechno vykradeš před nosem. No ty máš diamantový brnění, já tě zabiju. Tak jo. To ještě. Jsou tu nějaký čestky? Ne. Jo, tam je česka. Neber to. Já to mám. Ha. Co to bylo? Nechte mě. Dobře, jdeme na střed, jo. Pojď na střed, dobrý. Já to dám crafting, ale já už nemám bloky. Solák. Jako, no. Hej, to je speciální dřevo. To jsem viděl, to se dá vyhekovat. Tak jo. Konec hry. Kde? To je? Nekoukej. A ne, to spadlo. Ne! On mě shodil. Tak jo, co dělají tihle? Oni to vylili vodu, haha, to jsou nubí. Tak jo, co dělá? Ona neví, že ji pozoruju. Tak jako mě se to celý laguje. To nejde. No, ona tu teďka to... Jo, jinak kdybyste mě špatně slyšeli, tak Dave říkal, že by tak spravil mikrofon, tak nevím. Protože já mám úplně počítač na nic, tak se mi to tu i celý reaguje, čau. No a i mikrofon, on je vlastně v tom počítači. Zase laguje. OMG, to je Diamant, ona se nebere, to je nubka, ona to tu hraje poprvé. Kdo to ještě je? Takový dobrý věci tu má, ona si do toho ani nejde. Kde seš? No, 7 minut, co je tady? Diamantový věci. Dej mi to! Vrať mi to! Jo, mám diameč! Jo! On je tu zás, ne! Vrať mi to! Zloději! Vám to tu pak
Vygrifuju. I s maniakem 12. Co je tady? Haha, dřevo, počkej. Nebyli jsme tu my. Ne, to není náš ostrůvek. Kde je náš ostrůvek? Kdo to ještě hraje? Tak proč nevydají ještě 6 minut za kříž? Ať hrajou, ne? Rychle. No, konečně. Jak 0 tokenů? Vždyť jsem tady hrál, ještě jsem tu stavěl. Jako... To se zase odpojil. Já, lagí. To je myš, ne? Jo, tady jdu. Miniře Skywars se každý objeví na svém ostrově a musí se dostat k ostatním. To je furt. No jasně, hlasování pro jaký školy, já si ho tu hacknu. Jo, mám jenom jeden. To OMG, to je dobrý krum. No zase se mi to laguje. Dobrý. To tak napadlo, že bychom mohli dělat jináčí let's play a tam bych hrál ty Lucky Warsy. Ale to jenom když tu budou lajky. Takže někde možná. Ale když říkal, že pak už ne, tak já nevím. Jo, to bychom se měli dostat. Jdem. Nespadnu jako předtím. No jo, ale mě tam vzduchu, tak já za to nemůžu. Jo. Jo, to skočím. Op. Jo, dobrý. Sedlo, k čemu mi je sedlo, že tu nejsou koňové? Kde seš, nube? Když tam byl dole, ti hacknu. No, tak ještě pár informací, no tak bych možná udělal i let's play z jiných her, ale já vlastně jako aktuálně hraju jenom Minecraft a poznámkový blog. Tak jo, já jdu dolů. Aha, on je tam. Už mi to neubírá. Ne mě. Ty seš. Jde jeden. Au, tam je ten noob. Taky, tu máš. Já nemám šípy, jak to? Ne mě. Haha, už se bojíš. Bojíš se, haha. Nenech mě. Sakra, zase lágy, ne? Jo, diamantový boty, jo. Takže tu buton. Ho tu položím. Hej. Šíp. Dobrý, mám šíp, jo. Jo, oni tu toho nuba, to tu byl, asi zhodili. Lukem, ale já mám taky malo HP. Já totiž chce se střelit, ale to kdybych já byl on, tak to nedělal. Ne, já spadl, ne, buk! Sakra. No jasně, kde jsem byl já? Hej ty nube tady na spawnu. Přestaň tady na všechny střílet. Nebo si tě najdu.
já jsem v něm. Co? To je virus. Co to je? A... To jsem jako v něm, jak jsem to udělal. Hej, já už něm nejsem. Co to je? Hej, on zmizel. Haha, spadl se, nemá. Co, ne. Haha. Haha, mu napíšu. Haha, je to kýdí. Čemu tu dávají samý ty redstone věci? První ty butony a pak nějaký, kde to bylo? Ladder. Rybvirehuk. Co to ještě je? Diamanty OMG. Tak jo, tak já si je hacknu. Jak neznámý říká? No. Aha. Co? Ne. Diamant. Co, když se to nedopsal? No. Počkejte, já si vás najdu ty adminy a všechny vám to tu rozgrýfuju. Já se umím dostat do konzole. Jak to, že nemám na IP? No stejně si vás vyhledám. Vyhekuju vás. Haha, ty... To není česká, jak to? Pořád to... Co to je? Jsme tu tři. Na to posledního duba nic nezbylo. A to jako... Tak aspoň vytěžím stromeček tady. Tak bych ještě mohl pak jednu hru dát. A pak bych to asi ukončil. To mají všichni úplně ty luby mapy. Já jsem neměl jináčí mapy ještě než tyhle. A já už tu hraju hodně dlouho. Vidíte, tam já mám za jménem ty čárky, jako že jsem profík. A oni je mají méně, jako že nejsou profíci. Co tu dáváš vodu, ty kide? Vlastně tam dole, ten má taky málo. A to je vlastně jako kolik tam máš her, tak jako 5 jako v kuse. No tak ale oni jsou plný závislá. Co děláš, ty kide? Co mi ukopáváš, tě taky ukopnu. Kupíku jeden. Haha. To říká Dave Pupík. On tam plave. No. Jak se jmenuje ten? To chce zničit. Pojďme mu to. Hej bro. Haha. Mě nikdo nebude scházovat. Haha, tu máš ty písmene. No zase, že jo. Nemáš oprávnění. No, až jim to tu grípnu, tak nebudou říkat, že nemám oprávnění, to mi dají OPčko a takovýhle věci. A budou žádat o smilování, abych jim to nevygripoval. Ahoj tým, pojď týme. No pojď tým, tak tu pojď, ne? Nube jeden. Všechno
to vytěžím. Pak tě zabiju. Nám tu nepůjdeš vykrádat. Haha, jak ti moc. No to vytěžil, no. Už skoro žádný bloky. Jo, on už je ve středu. No pojď. Bylo to slunce červený. Ten důk to furt je. Aha. No jo, ale oni ho nikdy nezabijou, pokud jsem se ním nespočil. Už je po něm. Nikdo nezabije. Jo. Dobrý meče. Rychle. Jo, luk. Jo, zlatý jablíčka. Pojď rychle. Ne, počkej, tu nejsem já. Kde bydlím? OMG. Jo, vítězi. Haha. Ne, zase lagí. Ne, proč mi to tu dělá? Běžte pryč. Jo, 20 tokenů. No, ale ten diameč mi teď už nadí. Tak ještě tuhle hru a pak už to skončí. No, hned dám to stát, to je super. No zase tahle mapa. Kolik tam mají map? Mapy? No 2 mají. Pak jim je všechny grifno, nebudou mít ani jednu. Haha. No jo, ale jestli to neslyší, že by mi dali gun. A to je jedno. Hej, tam někdo je! Já ho zabiju! Ne, nepadej. Co ne? Jako, proč mám 2 srdíčka, ty? Proč jsem tady? Skywars. Je Skywars. Aha, je to doskákal. Co to tu je za pevnost? To má nějaký bugy v biome. No tak. Ale řekl, dej se vléáme. Půjdu je ještě na jednu hru. Jak jako dokončeno. Jo, tady. Dobrý. To už budeme s tím jináčí mapa, ale já nevím. No tak až bych tohle dohrál, tak už bych to skončil. Pak bych to poslal Daveovi, on by to sestříhal. On má totiž Audacity. On umí upravovat zvuky. Tak jo. Má totiž Audacity a tam on umí upravovat zvuk. A pak mi toto ještě sestříhal. Řekl, že to tak bude vtipnější. A on umí nějaký to, aby se mi to nelagovalo. No a úplně mi to tu celý vylepší, aby se mi to nelagovalo a jak to tu sestříhá. Kolik mám těch? To je hnusná mapa, tu už jsem hrál.
Proč mám 3 srdíčka? Jako to je na nic. To jsem jenom jeden. No to už teď ani nemůžu skočit. Ne! No tak už ne. Se vléve. No, co to je za... No, no. Takže já se s váma rozloučím, lidi. A kdyby se vám to líbilo tohle, tak bude další díl. Tak jo. Ahoj.